Tak u mikrofonu mám předsedu Spartaku Příbram Házené a zeptám se ho, co tady dnes probíhá ve sportovní hale v Plampaleckém stadionu za akci. Dnešní den jsme věnovali rozloučení se zimní přípravou a vlastně přípravě na sezónu. Takže při této akci jsme si pozvali rodiče z jednotlivých kategorií, aby si zahráli proti vlastním dětem, aby zjistili, co se ty děti u nás vlastně naučili a jak je házená vlastně dřina. Že to není jen tak, že si jdou někam zaházet kuličkou. Kolik Spartak Příbram v Házená má vlastně těch oddílů nebo družstev? V současnosti má Spartak 3 družstva. Má jedno družstvo minižáků, družstvo mladších žáků a družstvo starších žáků. Jak tady mi teďka připomněli rodiče, tak vlastně dneska slavíme 5 let od novuzrození oddílu z žákovských, protože vlastně odchodem některých opor do Prahy, do Čamba Vamby, vlastně tady nebyl nikdo z dospělých, kdo by se vrátil a pečoval o děti. Takže jsme vlastně začínali ze skromných poměrů a teď vlastně se i ty starší žáci se v podstatě dneska loučí se svojí kategorii, protože je to vlastně jejich poslední půl rok, kdy hrajou ve starších žáctvu a začínají soutěž dorostenců. Zeptal bych se, co vás čeká za nejbližší nějaký zápas nebo soutěž? Teď nyní nejbližších době nás čeká vlastně mezinárodní turnaj Prager Handball Cup, který se koná na Velikonoce, kde naši mladší žáci budou vlastně reprezentovat město Příbram a současně s tím sbírat zkušenosti, jak se to vlastně hraje kdekoliv jinde, nejen ve středních Čechách nebo tady v okolí. Když se teď na nás tady dívají diváci a chtěli by začít, nebo jejich děti by chtěli začít s tou házenou, kam se můžou obrátit? Tak můžou nás zastihnout přímo tady na hale plaveckého bazénu, pravidelně každé pondělí od 6 do 7, kde se trénujeme do konce března. A případně do konce března jsme taky každou středu od 5 do 6:30 na tělocvičně učiliště Rudných dolů. Nebo můžou telefonovat přímo mě na telefonní číslo 605 131 171. A případně nás najdou i na Facebooku, tam jakoby je na nás odkaz. Tak jo, děkuji za rozhovor. Také děkuji za váš tým. Jak se vám hrálo? Mně se hrálo dobře. Mně se taky hrálo dobře. Jak často trénujete? Dvakrát týdně. Raz, dva, tři. Házená Příbram! Co myslíš, že byl náš největší soupeř? Trenéři a rodiče. Děkuji. Jak se ti dnes hrálo? Dobře. A co nás čeká? Handbalka v Praze Dukla. Raz, dva, tři. Ryby, ryby, ryby. Rak, rak, rak. Bary, bary, bary. Hav, hav, hav. U lavice dítě stálo z plná hrdla, křičelo. Spartak, Spartak, Spartak. Kdo byl podle tebe nejtěžší soupeř? Naši trenéři. Jak často chodíte na trénink? Dvakrát do týdne. Pondělí a středa. A jak se ti hrálo? Já si myslím, že naši soupeři byli těžcí oponenti, ale nakonec jsme to zvládli poměrně dobře. Raz, dva, tři. Spartak Příbram. Oh, to bude!